Když se řekne zimní stadion, každému se samozřejmě vybaví ledová plocha a aktivity s ní spojené. Na kopřivnickém zimním stadionu našli své útočiště i vzpěrači. Mimochodem, tento sport se v Kopřivnici rozvíjí již 35 let. Stejně dlouhou dobu, to znamená 35 let, se kopřivnickým sportovcům spěračům věnuje pan Kašpárek, který má za sebou 12-letou sportovní závodní dráhu. Co všechno ze svých zkušeností se snažíte vkládat těm mladým? No samozřejmě základ je technika, jako v každém sportu. Technika ve spírání je nutná, aby výkon šel nahoru. Tudíž 60% z tréninku dávám chlapcům na rozvoj techniky a zbytek na silu, na posilování. Kolik sportovců máte na starost? Jako členská základna je 30, ale oficiálně, kteří chodí na mě trénovat, tak asi 20 až 25. Tato neútulná tělocvičná je vybavena v hodnotě skoro téměř 2 milionů korun. Nemáte strach, že se vám toto zajímavé, to sportovní náčiní ztratí nebo znehodnotí? No, vím přesně, že jsou tady vrátní takzvaní, jo, kteří to hledají a tam jsou klíčky ze spirálny, takže nikdo jiný než z klubu, který se povede jako pověření, dostanou klíče od spirálny. Ty podmínky, které jsou v této tělocvičně, nejsou špatné pro spírání, je tady dost velká zima. No, zima to je dost, to je pravda, ale ti chlapci se zahřejí rozcvičením a potom už jsou navlečení. Mají triko, bundy, když je chladno a se zahřejí. Samozřejmě vaši spěrači absolvují řadu přeborů, který si ceníte nejvíce z posledních úspěchů. Z posledních úspěchů si cením loňské druhé místa stříbra na mistrovství republiky žáků v Teplici v Čechách. Konkrétně venklas do 54 kg a Janošev Jaroslav do 60 kg. Proto, aby se sport, tento sport mohl zdárně rozvíjet, potřebujete mladou krev. Děláte nábory mladých kluků tady pro tento sport? Děláme nábory, dělali jsme na podzim loňského roku ve Štamberku taky, ve škole, základní jako. No, bohužel jeden, který přišel a vydržel. Takže není zájem o tento sport? O tento sport je velká chyba asi v Kopřivnici, že v Kopřivnici je hodně sportu. 18. A většinou každý hraje nebo dělá sport, který je kolektivní, to znamená hokej, házená, kopaná a tak dále. A o tento sport spírání je to břina, jak se říká po česky. No a potom je to pro opravdu, jak se říká.